Rozměry jsou neskutečné, ale představte si, já jsem místní, já jsem s Chrudimi. A proto jsem neváhala a ve spolupráci s mocným Peciválem jsem do toho šla naplno. Lady Long! My jsme si mysleli, že kandidujete na radnici, že už se tam vlastně řídíte, protože vy jste byla asi taková největší postava chrudimské radnice. Největší možná, ano, ale já bych dala přednost těm nejchytřejším. Ty, ať si to zvládnou sami. Já na radnici nemířím, já mířím tamhle.